Čau, tak vítejte u dalšího videa a tentokrát se podíváme na ten podzimní termín maturit z roku 2023 a uděláme úlohy 8 až 10. Takže v osmice máme nějakou funkci. Je to nějaká kvadratická funkce s takovýmhle předpisem. Definiční obor jsou celý reální čísla a ta funkce je v jednom ze dvou intervalů klesající a ve zbývajícím je rostoucí. Z obou intervalů máme vybrat ten, v němž je funkce rostoucí a zapsat jej s konkrétním číslem p. Tak jo, tak já se na to podívám, když je to kvadratická funkce, tak grafem je parabola. Z tohohle toho předpisu já určitě dokážu určit jednak souřadnice vrcholu, které jsou minus 6, to je xová souřadnice, to je z tohohle z toho, a 4, to je y souřadnice. No, dál vím, jak bude otočená. Když tady mám to mínus, tak bude otočená vlastně takhle. Tak, já si to můžu určitě namalovat. Takže jak mi to tam bude mít? Tak, vrchol té paraboly je teda jak? V bodě mínus 6 na x. No a na y ve 4. Takže někde dejme tomu, že tady má ta parabola vrchol. My jsme říkali, že je otočená takhle, No a teďka, v jakém intervalu je teda rostoucí mám určit? Tak to je vlastně tady na tom intervalu. Takže už z toho krásně vidím, že rostoucí je v intervalu od minus nekonečná až do té minus šestky. Tak, mám hotovo. Jo, samozřejmě malovat si to tam nemusíte, já si to namaluju, je to názornější, mám hotovo a můžu jít dál. Tak, co více? v devíce? V rostoucí aritmetické posloupnosti je pátý člen roven 0. A my máme vypočítat, kolikrát je 20. člen větší než desátý člen. Pěkný. Tak jo, tak co mi, co mi platí pro aritmetickou posloupnost? No já, když si vemu nějaký rt člen, tak čemu se mi to rovná? Tak je to nějaký ST člen plus R minus S krát D, což je ta diference. Takže tím pádem 20. člen, když budu vyjadřovat pomocí pátého členu, tak je to teda ten pátý člen, který je roven 0, plus a teďka 20 minus 5, což je 15D. No a desátý člen, ten si vyjádřím jak? Pomocí toho pátého členu zase. Takže pátý člen je roven 0, takže tam bude zase 0 plus, tak to já tam nebudu psát. A 10 minus 5 krát d, to znamená 5d. No a kolikrát je teda 20. člen větší než 10. člen? Tak já si to normálně napíšu do toho podílu, ať to klidně z toho takhle krásně vidím. Takže to je vlastně 15D ku 5D. No a to je třikrát, takže třikrát větší. Jo, to znamená, 20. člen této posloupnosti je třikrát větší než desátý člen. Tak jo, jdeme dál. Co tu máme v desíce? Máme tady už nějakou slovní úlohu? Takže na 100 km jízdy spotřeboval automobil A 7 litrů benzínu. Automobil B o x litru benzínu méně než automobil A. Cena benzínu byla 40 korun za litr. Tak v desetidnice máme vypočítat v korunách průměrné výdaje za benzín na 1 km jízdy automobilu A. Dobrá, takže když na 100 km spotřebuje 7 litrů. 1 litr je za 40 korun, tak na 100 km mě to bude stát nějakých 7x40, to znamená 280 korun. No a já to nechci na 100 km, já chci cenu za 1 km, tak to vidělím akorát s tém, takže 280 děleno s no a to mi vyjde nějakých 2,8 korun. Tak a v té 10 dvojce, tam máme v závislosti na x, vyjádřit v korunách průměrné výdaje za benzín na 1 km jízdy automobilu B. Takže tam to bude taky nějaký jednoduchý snadné. Tak já si napíšu, čemu se mi to bude rovnat. Tak, automobil B spotřebuje o x litrů benzínu méně než automobil A. Automobil A spotřebuje 7 litrů benzínu na 100 kilometrů, automobil B o x litrů méně, takže minus x. To znamená, na 100 kilometrů spotřebuje 7 minus x litrů. Když mě stojí 40 korun litr, tak na 100 kilometrů mě to bude stát krát 40. To znamená, když tohle já si upravím, tak na 100 kilometrů mně to bude stát 280 minus 40x. No, ale já to chci vyjádřit ty výdaje za ten benzín na 1 km. Tak jednoduše vydělím 280 minus 40x, vydělím stem. A co mi tam vyjde? Tak 280 mělo stem, takže 2,8 minus a 40x děleno s mi vychází žádná celá 4 desetiny x. Takže mám vyjádřeno. Jo? Mám to v závislosti na tom x, takže průměrný výdaj za benzín na jeden kilometr jízdy automobilu B jsou 2,8 minus žádná celá 4 desetiny x. A je to samozřejmě v korunách. Jo? Tak jo, tak to si myslím, že je úplně v pohodě. Takže už to máme projetý do desítky, tam si myslím, že zatím nic moc těžkého asi nebylo. V té maturitě je takový základ, takže od každého tam je trošku, ale nemyslím si, že ty úlohy budou úplně těžké. vámi mi napište dolů do komentářů, jak se na to cítíte. A ještě by mě zajímalo, kdo z vás dělá Matiku Plus a případně, jestli máte ve škole ještě nějakou školní část maturity a jestli máte šanci maturovat z Matiky i vlastně ze školní části. Tak jo, takže já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, zatím se mějte krásně a ať vám to učení jde. Takže čau čau.